Příjemný adventní zlatý nedělní večer. Opět jsem tu. Dnes jsem původně plánoval téma, které by s adventem souviselo. Bohužel jsem zjistil, že jsem si zasil některé materiály a nedokázal jsem je najít úplně ve vyhovujícím čase. A tak je tady téma, které dlouho čekalo. Je to takový jeden objev, na který jsem byl před několika týdny upozorněn, zatím na něj nedošlo, ale vy, kteří víte, že se zabývám i zločiny, tak věřím, že si dneska a přijdete na svoje. Já bych ze všeho nejdřív ale chtěl upozornit, že ty obrázky, které jsem dnes nachystal do vysílání, tak ne všechny jsou, řekněme, dnešní vysílání není pro slabší povahy a rozhodně není pro děti. Tak prosím, berte to v patrnosti a případně, případně vypněte. A Budou to vlastně řekněme dvě části. První eh, si připomeneme případ Huberta Emila Pilčíka. A tady budu čerpat z materiálů, které schromáždil můj kolega, spisovatel Emil Hruška, kterému za to ještě poděkuju na konci. A zároveň bude následovat tedy ten, řekněme, nový objev, na který mě upozornil ředitel Policejního muzea v Praze Rady Galaš, kterému poděkuju taky ještě jednou na konci. Pojďme ale k tématu. Hubert Emil Pilčík, byl, byl to bývalý zámečník, už to byl důchodce, zámečník v plzeňské Škodovce. Podle svědectví sousedů to byl velmi milý člověk, byl to bylinkář, člověk, který byl ochotný pomáhat velké množství informací, o něm schromáždil právě už zmíněný Emil Hruška v knižce Převedu vás na onen svět, pokud by vás zajímalo víc podrobností, tak doporučuju tuhle knížku. Tak tedy nenápadný soused, který vedl ve skutečnosti ne dvojí, ale řekněme trojí život. V prvním životě byl tedy oním milým sousedem, ve druhém životě byl převaděč za hranice, a ve třetím životě byl chladnokrevný vrah a podle všeho nejvýkonnější vrah naší historie. On vlastně vymyslel dokonalý zločin. Toto je pozemek s domem na severu Plzně, městská část, mám pocit, že už je to pod Plzní, se jmenuje Zruč Senec, pokud ne, tak se omlouvám. Tady právě do tohoto domu si Hubert Emil Pilčík vodil své klienty, kterým slíbil, že je převede za hranice. Byli to, bylo to po roce 1948 až do roku 1951, víme, že prokazatelně minimálně jednoho člověka převedl. A bylo to kvůli tomu, že onen člověk byl poté, co pilčíkovi za převod. Za převedení zaplatil, tak už byl zcela bez majetku. Hubert Emil Pilčík vždycky odváděl z tohoto domu své oběti, údajně tedy přes hranici, jednotlivě. Jeho modus operandi byl poměrně jednoduchý. On v nestřežený okamžik použil obušek, praštil svou oběť do hlavy a zahrabal v lese většinou. Byl to takřka dokonalý zločin kvůli tomu, že to byla doba nástupu komunismu, kdy lidé utíkali masově přes hranice, ale ty styky přes železnou oponu nebo přes vyrůstající železnou oponu nefungovaly. To znamená, že lidé, kteří utekli, ztratili kontakt se svými blízkými a pokud při útoku byli, útěku byli zavražděni, tak je tady nikdo nehledal. Takže Pilčíkovi nevíme, kolik zločinů prošlo, ale víme, kdy se na něj začalo, řekněme, přicházet. Bylo to 6. března 1951, kdy byl spozorován požár hájovny Lipovka u Nekmíře. A v troskách hájovny bylo nalezeno tělo 50-letého muže. Ohořelé, ohořelé Torzo, já tady nebudu úplně ukazovat to nejbrutálnější, pokud to nebude potřeba pro náš příběh, tudíž se omezím na pitevní protokol. Pitva z 8. března 1951 mrtvola neznámého muže značně ohořelá mrtvola neznámého člověka. Oni, soudní lékaři, kdy zjistili, že byl tedy oběť byla pravděpodobně usmrcena tím způsobem, že byla omráčena a poté tedy byl zapálen požár. Co je tedy trošku tak, jako nechci zabíhat do podrobností, ale podle, podle těch pitevních nálezů smrt nastala až, až v tom požáru upálením. Až do léta neměli, neměli kriminalisté, neměli policisté vůbec žádnou stopu. Vůbec netušili, kdo by to mohl být, kde se tam vzal. Věděli jenom, že tedy toho 6. března tam došlo k vraždě. To se začalo pomalu měnit 20. července 1951, kdy nedaleko Pilčíkova bydliště v Pískovně bylo nalezeno zahrabané tělo mladé ženy. Opět probíhalo velmi dlouhé pátrání po totožnosti této ženy naštěstí se ukázalo, že tedy ta žena má velmi, specifický, velmi specifickou zubní náhradu a jeden z plzeňských zubařů si uh, svoji práci poznal. Uh, ukázalo se tedy, že byla tedy stotožněna fotografka Renata Balejová a zpětně bylo tedy zjištěno, že ono tělo nalezené na začátku března patřilo jejímu otci. Kriminalisté tedy měli oběti a hledali, hledali pachatele. Hledali samozřejmě mezi příbuznými, ne že by přímo podezírali příbuzné, ale vyptávali se, co měli, teda, kdy je viděli naposledy, jaké měli úmysly, co chtěli udělat, a dozvěděli se, že chtěli utéct přes hranice. Tehdy to byla komunistická policie, takže to pátrání měla o to složitější, protože ne jen tak někdo úplně nechtěl se že, přiznat k tomu, že jeho zmizelí příbuzní jsou protistátní živlové tehdy, z hlediska komunistů protistátní živlové tehdy právě bylo velmi obvyklé, že společně s potrestaným byla potrestána a pronásledována rodina. Nakonec se to tedy podařilo. Někteří, tuším teta, řekla, že tedy chtěli utéct přes jakéhosi strýčka ze zruče sence. Postupně se kriminalisté dostali v průběhu necelých Řekněme, šesti týdnů dostali k pravému pachateli. Zjistili tedy, že to je Hubert Emil Pilčík. A 6. září 1951 se ho vydali domů zatknout. To zatýkání bylo poměrně, nechci říct divoké, ale připraveno na velmi divokou variantu. Kriminalisté nepřišli s odznáčky, ale do domu se dostali v přestrojení za elektrikáře. Pojďme se podívat, co našli uvnitř. To, jsou jenom zbraně nalezené u Huberta, Emila Pilčíka. Dokonce vidíte, tam je tam samopal. Není to, není to úplně běžné a ukázalo se, že nejde jenom o dvojnásobnou vraždu. Nebo Vícenásobnou vraždu. Toto je uh, už tedy s figurantkou nalezený uh, mučící nástroj nedaleko, nedaleko domu v lese totiž našli 12-letou vnučku Emanuela Baleje, která pravděpodobně využila okamžik, kdy tedy byl v, dom, v, domě rozruch a podařilo se jí utéct. V, tomto, v této krabici ona byla minimálně od března právě do toho září držena 16 hodin denně, byla uzavřená s ní v kůlně a tohle ten, tenhle ten přístroj sloužil k tomu, eh, aby vlastně nemohla křičet. Eh, a přivolat si pomoc. Tento vlastně mučící, věznící nástroj je do dneška v Muzeu policie České republiky. Vidíte, že je po stranách vystlán vlnou, aby se, aby se stlumily jakékoliv zvuky a zároveň Pilčíková oběť musela po celou dobu mít v, právě v puse tu trubku, aby se, aby se ne udusila. Zároveň je třeba říct, že Pilčík po celou tu dobu, co, co to děvče věznil, tak ho, ho pohlavně zneužíval a plánoval i její vraždu. Dokonce, dokonce on plánoval i podle všeho vraždu své manželky, která minimálně o části jeho trestné činnosti musela vědět. Takže v tu, chvíli, v tu chvíli začalo velmi tvrdé vyšetřování, k tomu se ještě dostaneme. Domovní prohlídka nalezla nalezla mezi věcmi i osobní předměty manželů Krauzových, nejenom manželů Krauzových, ale i občanský průkaz Jana Hůrky. Hubert Pilčík nejprve přiznal tedy Balejovi, protože ho proti němu svědčila právě ta mladá dívka. Ovšem kriminalisté začali zjišťovat, že těch věcí je tam teda strašné množství. Většinu z nich nedokázali stotožnit jejich majitele, ale pojďme se podívat Pojďme se podívat jenom na boty. Připomeňme si, že jsme v poválečné době. Všechno naznačuje tomu, že těch pilčíkových obětí mohlo být několik desítek. Jejich přesné číslo už se nikdy nedozvíme. Pravděpodobně jsou do dneška jejich ostatky leží někde po lesích na západě Čech a pokud by se nějaké, nějaké ostatky našly, tak už stejně velmi těžko půjdou nějak přiřadit právě k Pilčíkovi. Vyšetřování Huberta Emila Pilčíka trvalo pouho, pouhé dva dny. On tedy s policisty hrál velmi tvrdou hru. Oni tedy s ním také, k tomu se ještě dostaneme. On při výsleších střídavě přiznával a odvolával, ukazoval místa, kde zakopal své oběti, aby se poté ukázalo, že nic na místě nebylo. Takže tahle ta hra, která mohla, řekněme, do případu vnést trochu jasno, trvala jenom velmi krátce. Ono, v noci z 8. na 9. září byl e, Hubert Pilčík nalezen ve své, e, ve své cele e, bez známek života se dvěma omotanými kapesníky kolem krku a tvrdilo se, že se oběsil v leže. E, mně se to e, velmi nezdálo. E, já jsem si říkal, e, jestli je to něco takového vůbec možné, aby se člověk oběsil v leže nebo aby si utáhnul Dva kapesníky, tak aby se, aby se zadusil. Jestli si tohle člověk může vůbec způsobit, bylo mi opakovaně tvrzeno, že ano. Ale pořád se mi tomu nějak nechtělo věřit, až mě tedy Radek Galaš upozornil na, na vyšetřování. K tomu se ještě dostaneme, když už jsme v těch nestandardnostech a v těch věcech, ze kterých se řekněme trošku tajídech tak toto je dodnes uchovávaná v ústavu soudního lékařství v Plzni uchovávaná dekapitovaná hlava Huberta Emila Pilčíka. Z naprosto neznámých důvodů, naprosto nestandardně mu byla po pitvě uříznutá hlava a naložena do alkoholu. Údajně snad kvůli tomu, že se pro budoucí generace měl uchovat mozek zločince a že se snad měl e, nějakým způsobem. E, řekněme, zkoumat nebo tak něco. Musím říct taková informace na okraji, ono v tom ústavu soudního lékařství, když jsem na jaře, na začátku roku 2017 tenhle ten případ natáčel, tak si úplně moc nevěděli radu, rady, co s, co s tou hlavou provést, protože jako už tam úplně po ní jako netoužili. Z dnešního pohledu je něco takového zahranicí etiky. Já jsem snad, nevím, jestli to proběhlo, nebo jestli to ještě proběhne, ale pokud vím, tak právě policejní muzeum se nabídlo, že by ji převzalo do svých sbírek, protože těmto věcem oni se, oni se věnují. Hubert Pilčí, který soudu se nedožil, odsouzena byla pouze jeho manželka Antonie Pilčíková na pět let. Ovšem v roce 1955 byla propuštěna z vězení a stopa po ní mizí. Pokud jste, řekněme, fanoušci nebo diváci seriálu 30 případů majora Zemana, tak vám to samozřejmě tenhle ten příběh musel něco říct. Ano, je to skutečně tak. Díl Bestie, který byl v rámci seriálu natočen, je skutečně inspirován skutečným případem Huberta Pilčíka. Jenom tedy, tam si to upravili: Bestie nebyl ten Bestie, ale byla to ta Bestie. A vraždila způsobem, že zaváděla své oběti do bažiny a nakonec tam tedy skončila taky. Je to velmi zajímavý případ, ovšem, aby jsme se dostali k nějakým dalším podrobnostem. Tak bohužel je tady problém. Vyšetřovatel, kapitán Znamenáček, který tento případ vedl, si nechával ten spis u sebe zcela netypicky. Zároveň někdy v 60. letech za ním přišel spisovatel Rudolf Kalčík, který chtěl podle tohoto příběhu napsat knihu. Tu skutečně napsal. Ale spis nevrátil podle Syna, znamenáčkova ho nikdy nevrátil, tudíž dalších podrobností k tomuto případu vlastně o ty jsme přišli. Jediné, co právě zachránil Emil Hruška, bylo byly materiály z výstavky, které, která po Pilčíkově dopadení skutečně, skutečně vznikla, byla prezentována v Plzni a měla samozřejmě nebyl to ten, nebyl to tento vyznění, pojďte se podívat na zločince, ale pojďte se podívat, to jsou oni, naši nepřátelé, kteří odcházejí za hranice a jsou to reakční živly a tak podobně. <kým> Pojďme k tomu novému. Já, když jsem před několika měsíci hovořil s ředitelem policejního muzea, tak mě upozornil na to, že se podařilo dohledat v archivu bezpečnostních složek, ona se smrt Emila Pilčíka vyšetřovala, jak je, jak, jak je to vůbec možné. A. Uchovaly se tam docela zajímavé, řekněme, náznaky toho, že to celé s tím jeho obě, oběšením nebo uh, udušením se v leže uh, mohlo být také trošku jinak. Ano, tak toto je, uh, toto je vlastně začátek zprávy pro náměstka ministra Stanislava Baudiše, uh, kde se tedy uh, vyšetřuje uh, sebevražda ve věznici v Plzni a kde tedy se rozebírají podrobnosti. Ono se o tom stále mluví jako o sebevraždě, i když tedy některé věci, které v tom spisu jsou obsaženy, tak tak úplně nemusí být. Pojďme se podívat, v jakém byl režimu. Pardon. a ah, ah, omlouvám se rýmička eh, mezi tím jste si mohli přečíst eh, je to tedy eh, je, je to tedy o tom, eh, že eh, měl Hubert Emil Pilčík eh, byl, nebo měl být velmi přísně střežen on měl večer na celé všechno odevzdat, včetně svého oblečení což se první dvě noci také stalo a eh, té třetí noci to tedy nebylo, nebylo dodrženo. Pojďme kousíček dál. To je tedy sobota 8. září 1951, kdy vlastně ti dozorci, kteří ho měli na starosti, tak nedostali informaci o tom, že Pilčík, že je ho nutné kontrolovat každý, teď tady nevím, jestli mají dvě nebo tři minuty, že nesmí mít na celé oblečení, že mu všechno musí sebrat. On byl tedy na standardní celé číslo dvě umístěn. Oni si tedy všimli, že se tedy svlíká, měli pocit, že to je nějaká jeho řekněme, libůstka, oblečení mu na té celé nechali. Do toho, tak jak tehdy byla rozjitřená doba, tak přišlo nové zatčení. Pojďme tedy dál. Kolem desáté hodiny večer byly přivezeni dva údejní agenti z cizích tajných služeb, No, a bylo třeba je někde umístit. No, a byla už jenom jedna volná cela, tak aby se nemohli domlouvat. Tak jeden byl umístěn na volnou celu a druhý byl umístěn právě na celu číslo 2, ovšem pilčíka tehdy vlastně vedli, odvedli kvůli tomu do temnice. To bylo, to bylo kolem půl druhé ráno. On byl tedy zkontrolován ve tři čtvrtě na dvě ráno a další kontrola proběhla až ve sedm. No a zatímco ve tři čtvrtě na dvě ráno vypadalo, že pilčík spí, tak ve dvě, ve dvě sedm nebo ve dvě deset vypadal nepřirozeně a obsluha zjistila, že pilčík je tedy je po smrti, že se tedy udusil. Pokusili se ho oživit, ovšem bezvýsledně. To je tedy popis, popis nálezu pilčíkova těla. Ovšem, když tedy vypovídal velitel věznice Kozlík, tak tam upozornil, kromě kromě tedy té, té kontroly, že teda měl u sebe dva, dva, kapesníky, aniž, aniž na to měl právo, protože měl právo na jeden a, a, a nechali mu oblečení i s těma, i s těma kapesníkama, tak se tam stala jedna důležitá věc, nebo jedna věc, která mohla v tomhletom zápisu toho pilčíka spolu přivést k tomu, že se pokusil o úspěšnou sebevraždu. Bylo to zejména hrubé zacházení při výslechu na kriminálním oddělením. Již při prvním příchodu do věznice jsem spozoroval, že jmenovaný je hodně stlučen, což jsem poznal hlavně v pátek při převlékání. Na hlavě měl modřiny, také na prsou, ramenou, zádech, zadnici a jednu nohu měl silně oteklou. V jednom uchu měl zaschlou krev, proto uh, jsem také žádal v pátek, aby ho přivedli včas, abych ho mohl ještě vykoupat. Při vrácení jsem viděl, že měl v ústech krev. Tak tedy Huberta, Huberta Pilčíka na vyšetřovacím při výslechu ho tedy hodně stloukli. A hodně stloukli je možná ještě slabé slovo, protože krvácení z ucha obvykle, a tady by asi mohl promluvit soudní lékař, tak bývá známkou, že tedy ten že tedy ten zbytý hodně, hodně dostal. Že ta zranění nejsou, určitě by se nedala, řekněme, označit za lehká. Pojďme nechat promluvit soudního lékaře. A toto je pitevní protokol Huberta Pilčíka. Všimněte si zevní prohlídky. Kde tedy je nejzajímavější část část 3, kde tedy je popsán, jak vypadá, jak vypadá krk, a jak je na krku rýha. Jenomže pokud byl stlučen, což tedy potvrdil velitel věznice Kozlík, tak by musela být vlastně ten pitevní protokol by to musel uvést, protože nedá se očekávat tedy, že by lékaři měli něco jako zamlčet v tomhle. Jenomže, jak vidíte, tohle je vlastně celá prohlídka zevní. Jak vidíte, tak je tam rýha, která není zas až tak úplně patrná, dokonce se ztrácí, a tou, tedy to, se měl, se uškrtit. Když se, ovšem podíváme zpátky na to, na to jak, jak, vypadal podle výpovědi velitele věznice, tak to úplně jako nesedí. Já jsem samozřejmě jsem si říkal pitevnímu protokolu by se mělo dát věřit, ale když vám tady ukážu a zase varuju, není to úplně pěkné. Když se podíváte na pilčíkovou fotografii z Pitvy, tak je na té fotografie poměrně jasně patrné, že Hubert Pilčík, že pitevní protokol neodpovídá skutečnosti. Co si z toho lze dovozovat? No, za prvé, ten, celý ten zápis o té sebevraždě a o tom vyšetření toho, jak je to možné, je na jednu stranu trošku zvláštní tím, že se tam nadšeně přiznává velitel věznice k opomenutí při střežení Huberta Pilčíka. Zároveň je tam popsáno, po je tam popsáno poměrně závažné zranění, které pitevní zpráva, pitevní protokol úplně neuvádí. Což vede spíš k myšlence, že je tady poměrně slušná pravděpodobnost, že pitevní protokol byl zmanipulován, respektive, že lékaři neměli povoleno uvést do něj veškeré podrobnosti, všechno, všechno co našli. A je tady poměrně velká šance, velká pravděpodobnost, že Hubert Pilčík e, si e, se neudusil, neoběsil se v leže, protože pokud by se někdo chtěl oběsit, přeci jenom asi bude spíš pracovat s váhou těla, e, než že by, to, e, že by, se aspoň pokusil no, já nevím, na postranici postele, nebo i, jsou i oběšení v sedě, e, ale že by to udělal takhle krkolomně v leže, je to trošku, mně se tomu nechtělo úplně věřit, teď ty pochybnosti mám daleko větší a spíš bych to viděl na tu variantu, že nedbalostí stráže eh, Hubert Pilčík eh, zemřel eh, na následky vyšetřování a že eh, mu ty kapesníky eh, kolem krku omotali až eh, dodatečně ve snaze zakrýt právě to, aby se neukázalo, že, prostě, že, ho v tom, že ho v té vyšetřovací vazbě vlastně umlátili. A teď netvrdím, jestli ho umlátili eh, kri, pouze kriminalisté, nebo eh, jestli jestli, kriminalisté začali a dozorci ve věznici jejich dílo jenom dokončili, protože i v, tom, i v těch protokolech dál se jako tvrdí, že mu tam jako vyprávěli o sekeře a podobné věci, takže možná mu nejenom vyprávěli o sekeře, ale mohli si ještě taky přidat a mohli zjistit, že to je Teda v obrovský průšvih a lepší než v obrovský průšvih umlátili jsme Pilčíka tak, že Pilčík v nestřežený okamžik spáchal sebevraždu obzvlášť podivným způsobem. Pro mě tenhle ten případ znamená i to, že musím trošku přehodnotit svoji do, dosud takřka stoprocentní víru v pravost a nezmanipulovanost pitevních protokolů. Ovšem, asi občas ani soudní lékař si nemohl dovolit napsat do pitevního protokolu všechno, na co přišel. Takže toto byl případ Huberta Emila Pilčíka, který jsem vám chtěl představit nejenom, nejenom to, co se o něm oficiálně a už dlouho ví, ale i to, na co mě upozornil Radek Galaš a chtěl bych tady poděkovat jak Emilu Hruškovi, tak Radku Galašovi a zároveň i Archivu bezpečnostních složek, ze kterého je vlastně ten poslední, ta poslední část dnešního Výdání. Tak, máme tady, máme tady, půl, máme tady konec úvodního referátu, otevírám diskuzi, od teďka se pije za svý. Tak, já se vám ještě jednou za svou rýmičku. Možná dneska budu muset skočit dřív. Tak, snad se mezi tím objevily vaše dotazy. Jsem si šel radši udusit vedle. Pár ještě technických informací. Vidíte tady transparentní účet. Já jsem se rozhodl, že vlastně doteďka jsem na prostředky na transparentním účtu Vedl, pořizoval techniku. Teď jsem zjistil, asi jste slyšeli o případu Studna a o případu Svojsíkových, pokud sledujete. Ty případy se odehrály ve dvou letech po sobě, nedaleko po sobě a ve státním oblastním archivu se našly, je vlastně proto, je fond, nespracovaný fond okresní prokuratura, já jsem tam zadával dotaz, mohlo by tam něco být, ale vzhledem k tomu, že to je nespracovaný fond, tak rešerše v něm je spoplatněná a může to být údajně až 60 hodin po 300 korunách práce archiváře. Takže teď možná přeruším uh, nakupování techniky a soustředil bych se na to, protože určitá šance, že tam k těm svojsíkovým a k aktý studně, že tam může něco být, skutečně je. Tak, zároveň uh, paní Kolombová vzkazuje, že ještě půl hodiny bude uh, na. Uh, bude na e-mailu. Pokud byste ještě na poslední chvíli uvažovali o nějaký knížce nebo o něčem, tak aby vám to dorazilo pod stromeček, tak máte-li e-mail a okamžitý platby, tak bychom vám to ještě zítra dopoledne dokázali odeslat na depo zásilkovně a zásilkovna slibuje že to, co bude zítra na depu, tak do Vánoc doručí. To, co slibuje Česká pošta, o tom se tady nebudu rozšiřovat, do teďka nemáme doručenou zásilku z nějakého 23. listopadu. Tak tedy, tak tedy k vašim dotazům. Máte tam ducha pilčíka, proto se dusíte. Ne, to je rýmička. Uh, pro mě největší záhada tohoto roku, jak může mít Jarda půl roku nemoc, kterou každý normální smrtelník mývá týden. No to je tím, že mám čtyři potomky a uh, oni různě nosí různé mutace. A proto teda rýma, teda musím říct, to je, to je hrůza. Uh, Jo, už to tady někdo vypisuje. Jo, děkuji za donate. Ještě tady byl jeden, nestih jsem. Podívám se s dotazem. Pato Skála, děkuji. E, dotaz není. Pavel Hanzl a Šmitec. <laughs> Jste se taky trošku báli. Hezké, to je, to je milé. Tak, e, pojďme. E, pojďme dál, jestli je tady ještě e, nějaký dotaz k věci. Zdá se, že jsem byl vyčerpávající, ne, tady Daniel vidím, chtěl bych se zeptat jak je to s tím jménem už jsem se setkal s tím, že se nejmenoval Pilčík jak to tedy je skutečně já nemůžu potvrdit že by se jmenoval nějak jinak než Pilčík Měl dvě křesní jména, nebo měl dvě jména, Hubert, Emil. Ve většině dokumentů se uvádí Hubert, občas se objevuje právě i Emil. Takže tak dále. Je tady ještě něco. Doktor taktikl jako doktor doporučují met a vína, co snesete. No, myslíte, že ho bylo tolik vypěstováno, tak, pojďme se dál. Ušní bubínek. Gestapácká facka, úder dlaní sevřenou v hrst na ucho. Jan Ubl. Děkuji za pěkné nedělní téma, hezké Vánoce. <laughs> Honzo, jsem rád, že to takhle berete, že to bylo pěkné téma i na i, i na advent, teda musím říct, že to druhé souvisilo s církví, ale zas, zas nebylo o moc lepší. Helm.cz, já mám jen dva potomky, já mám rýmu už asi šest týdnů a každý týden se to projevuje jinak. Je, yeah, děkuju za podporu, ano, prosím vás, opět se potvrzuje, že jedna rýma není to tež, co šest rým. Uh, v kýchnutí zasadilo zpátky vyražená okna, postavilo rozbitou pec, naštípalo polínka, rozkrtlo sirku a podpálilo na ohništi. No, tady polínka by jsem tady možná u nás v Karloštejně, to bych, to bych asi uměl. Uh, uh přátelé. Jo, Martin Ruc, děkuji za dotaz. Žije ještě to děvče, které věznil. Já jsem při návštěvě policejního muzea mi bylo řečeno, že ano, respektive, že před několika lety před několika lety, před několika lety, respektive před několika lety před rokem 2017, se byla v tom policejním muzeu podívat, že teda dokonce mluvila se zprávci sbírek, že teda snad, že se potom v životě přinutila, že měla jednoho potomka, ale že ty zážitky, které si z toho půl roku odnesla, se na ní natolik podepsaly, že vlastně celý život měla tím nějak řekněme narušený. Je to asi něco, co si těžko člověk představí a těžko si někdo něco takového chce představovat. Dotaz k tématu, Radek. Co výslech Pilčíkova kolegy z Cely? Pilčík byl sám a pilčík nebyl, pilčík nebyl, s nikým na, na celé, takže ten, ten, tedy není. Nesvádějí svou slabou imunitu na ty nebohé děti. No, oni za to nemůžou, no. Hele, Bob švarc, ahoj, Bobe, co tvůj názor na to, že byl Pilčík nejen vrah, ale převaděč sám na sebe, ale že převáděl pro STB v rámci akce Kámen, Bobek? Tohle jsem sice slyšel, ale v žádným v žádném případě jsem to nikde nečet. Jako, nebo nenašel jsem proto jedinou oporu někde a nevím, jestli, je to, jestli to je možný vůbec, protože pokud by byl i řekněme volavka, možná si myslím, že by na něj v takovém případě došli dřív, ono jim to vlastně dost, dost trvalo, oni se neměli čeho chytit, takže ano, kde si zaslech a úplně, uh, úplně ne, ne, ne. nemyslím si, že bychom to mohli nějak propojit. Miroslav Šámal, úvraha Mrázka, také existuje podezření na více obětí, ale vyšetřování bylo například rychle ukončeno, Mrázek byl popraven. Mohlo by to být také na zajímavé povídání. Jo, já jsem teď před několika týdny, možná už měsíci, dostal část spisu Mrázka. Vím, že, vím, že tam ještě něco zajímavého bylo, na co jsem byl upozorněn. Mám to někde v papírech. Uh, nebo v, v dokumentech, ale dneska, když jsem dával dohromady to téma, který původně mělo být, tak jsem zjistil, jak strašný chlív mám v materiálech, takže asi do konce roku budu hlavně uklízet a snad to někde najdu. Uh, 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 uh. Vždyť jste to četl z textu, že k němu byl přiřazen jeden z té dvojice nově příchozích, nebo jsem špatně pochopil? Ne, jeden z příchozích, nově příchozích dvou, dostal volnou celu, druhý dostal pilčíkovou celu a pilčík šel do temnice. Takže skutečně byl sám. Byl pilčík prvním masovým vrahem, nevím jestli prvním, asi ne, když teda. Ano, byly, byly sériový vrazy dřív. Řešili jsme tady Anglicha Novotnýho, řešili jsme tady Leciána, určitě by se jich našlo daleko víc. Takže prvním ne, ale byl podle všeho nejvýkonnějším. Vyšetřovala ho kriminálka nebo STB? Pokud vyšetřovací spis nemáme, ta, takže ale dá se čekat, že je kriminálka. A... Byl následně asi hned přeřazen do temnice. Ano, byl přeřazen třetího večera, nebo třetí noci v půl druhé ráno. Co ta jeho manželka víc toho nepustila při výslechu? No to právě nevíme, protože nemáme, nemáme ten vyšetřovací spis, nevíme, co vypověděla. Michal Sýkora na kapesníky, děkuju. Tohle by spíš chtělo nějaké radikálnější řešení než kapesníky. Snad se vám tady nezadusím, zatím bojuju statečně. Až teda tady na tenhle ten... Já až, až si to, až, až bych možná měl si připravit nějaký nastříhaný video ve chvíli, kdy onemocním. Měla policie aspoň hrubý odhad, kolik lidí mohl pilčík připravit o život? No, určitě přes deset, možná několik desítek, ale je to tam jen, jen velmi hrubý velmi odhad. Chtěl bych se zeptat, jestli se budete někdy věnovat i agentům CIC a věcí okolo toho. No, když k tomu něco budu mít, tak proč ne? Co víte o obětech? Nelikvidoval pilčík nějakou konkrétní skupinu osob, například udavače nebo komunisty? Ne, oběti, pokud víme, tak víme, že oběti pocházely z, z řad jeho klientů. Tak, nezávidím, že to pocítím ve stáří. Navíc jizva na bubínku určitě omezila houževnatost. Aha, to je mezi váma, pardon. Bob reaguje, ano, s akcí Kámen je to spekulace, vzniklo to díky knize Zběha z STB Josefa Frolíka Špion vypovídá, psal o tom a navíc je podezřelá skutečnost, že měl tehdy přístup do pohraničního pásma. No, kniha Špion vypovídá se nedá bohužel brát tak úplně moc vážně, protože Špion vypovídal i o případu Charlesa Jordana, a popisuje tam něco, k čemu vůbec opět nic není a k čemu já bych úplně nepřidával úplně největší procenta. Takže tuhle knihu bermeš, prosím, jako beletrii především. Tak, dle průzkumníků je možné se domnívat, že pilčík byl usmrcen jako nepohodlný pro státní bezpečnost. Měl přístup do zakázaného hrančního pásma, což v té době nebylo obvyklé byl to bylinkář. No, znova, znova, tohle už asi nikdy nezjistíme. A sériový a masový vrah je trošku rozdíl. Jo, no, ano, Miroslave, máte pravdu. Sériový vrah vraždí své oběti v delším časovém období. Masový vrah vezme například pistoli, vystřílí hospodu jen pro upřesnění. Máte samozřejmě pravdu jak Englich, tak Novotný, tak ty kanibalové střebíče byly v razy sériový, nikoli v masový. Stejně tak Pilčík, ten byl takový, řekněme, vrah příležitostný. K tématu vždy oběti zabíjel tím obuškem, když byl přeci slušně ozbrojen. To nevíme, ale spíš se jenom domníváme, protože ty oběti, které se našly, tak no ty dvě, tak neměly na sobě střelná zranění. Zároveň se to dá očekávat i kvůli tomu, že přeci jenom střelbou v lese, pokud je to nedaleko obydlí a že u nás že u nás, nebo respektive v okolí Plzně, je to nedaleko obydlí prakticky všude, tak střelbou na sebe můžete přilákat nežádoucí pozornost. Takže dá se očekávat, že jeho modus operandi byly právě, byly právě ty, ty obušky. Tam je zajímavé samozřejmě, že toho Emanuela Baleje zavraždil s tím, že podpálil tu hájenku. Zároveň Těžko, těžko, jako říct, no, bohužel chtělo by to ten spis, no. V Renčínově románu vězněná Pilčíkovi tato vězněná oběť jednou utekla, avšak pohraniční stráž s níž měl Pilčík spolupracovat, mu ji vydala zpět, je to čirá fikce, nebo se to mohlo skutečně stát. Já bych to považoval za výmysl, to za, řekněme, za autorskou licenci. Nemáme proto, nemáme proto nic, co by se dalo čím by se to dalo podepřít. On vlastně pilčík nebyl nějak režimně exponovaný, to jako rozhodně ne. Tak, v komorní hůrce na Chebsku, kde dříve bádal G, bylo zpřístupněno 300 metrů chodeb. Mohlo by zaujmout, Uh, to je tak hlavně spíšná na Aleše Česala. Uh, pokud se dívá, tak se určitě podívá. Mm, nejmenoval se ve skutečnosti Petlan. Pokud se nepletu, tak manželé Petlanovi jsou oběti nikoli v Pilčíka, ale z Komarovského alias Jermolenka, které, které jsme, tady, to jsme tady probírali před několika měsíci. Uh, tak pojďme dál. Měl nějakou jinou trestnou minulost nebo přestupky známe? Neznáme. A podle všeho neměl. Podle všeho začal vraždit a cokoliv jiného o něm nevíme. Zjistilo se, jak pilčík získával klienty, pracoval úplně sám nebo měl společníky. O žádném jeho společníkovi nikde nevíme. Pravděpodobně pracoval na doporučení. On si od svých obětí a dokonce i od té 12-leté dívky nechával ještě předtím, než je měl převést a zavraždil je, tak si nechával vystavit falešná potvrzení o tom, že už je převedl. Dokonce právě ta 12-letá dívka měla napsat právě ještě z Plzně, že už ji převedl, ale jakože už z Bavorska. Takže toto byl jeho způsob eh, obsloužil v uvozovkách jednoho a šířil v jeho okolí, že teda služba byla provedena. No a protože těch lidí bylo tehdy nemálo, kteří chtěli utéct, tak eh, to tak skončilo. No. Tak. Napadlo mě, že Pilčík zemřel na vnitřní zranění, možná krvácení do mozku. Mohla by to na to ukazovat krev z ucha. Ano, to je jedna z možností. Mohlo k tomu dojít právě pár hodin po výslechu. Myslíte, že je to možné? Viděl bych to jako velmi možné. Já dokonce si myslím, že to tak asi i bylo. Pojďme dále. Zdravím z Chebu. Chci se zeptat na továrnu v Bedřichově. Bylo, bylo, o ní psáno v knize Záhada Štěchovického pokladu, kde se ta obec nachází. Je to u nás na Moravě u obce Oskava. Děkuju. Roberte, já skutečně netuším o továrně v Bedřichově a že by se to nějak týkalo Štěchovic, neprošlo to kolem mě. Daniel Bem, Daniel, děkuji za donate dotaz k tématu, co soudní ne vyšetřovací spis manželky, ten se nedochoval, nedochoval, nebo nevíme o něm, že by se dochoval v tomhle, tohle je spíš výsledek práce Emila eh, Hrušky a já mám hm, pocit, že kdyby ten spis byl, takže by se dochoval, ale respektive, že by ho Emil, že by ho Emil Hruška našel. V tomhle on je, je skutečně, no, ještě se mám co učit. A ah, poslední dotaz, Bobe, ano, co zkusit kvůli spisu pozůstalost Rudolfa Kalčíka, nedalo by se? No, já nevím, jestli pozůstalost Rudolfa Kalčíka je, já už jsem jednou pozůstalost řešil v, na, v památníku národního písemnictví. Můžu zkusit se zeptat, ale ale ne, ne, nemyslím si, že by to mělo nějak moc velkou šanci. Ve 30 případech posílal pohledy z Bavorska jménem zavražděných autorská fikce. No, jenom částečně on ty pohledy právě zpátky vlastně jakože nosil. Jo, takže. Je, je, to, je, to, tak asi tak. Když se nechala Pilčíková hlava pro pozdější výzkum, co se stalo s tělem, spopelnili ho pravděpodobně, ale záznam o tom nemáme. David Rydlo, děkuju. Spoluvězni skutečně vrací za děti, co se dá. Doktore, ovšem, Tady on byl ve vyšetřovací vazbě a byl v samovazbě. Tady tady se nedá očekávat, že by to mohlo udělat spoluvězení. Co údajná továrna Krábe je definitivně vyvráceno. E, no, tam jsem byl taky v roce 2017, od té doby ne. E, takže definitivního není nic, re, respektive nevím o to. E, je definitivní. Jo, mi to tady přeskočilo. Dobrou noc, loučím se. Dobrou noc, Davide. Co ta souvislost Gustav, Svojsík a Studna? Vzdálenost asi dva kilometry vypálený důma časově. To je taky po pár měsících. No nevím. nevím. nemáme tam zatím jediný doklad o nějaké spojitosti. Je to samozřejmě zajímavé, že se to stalo vlastně v sousedních obcích takhle brzo po sobě. Jaroslav Viktora, kolik měl tedy obětí? No, to by bylo fajn zjistit, ale už to nezjistíme. Uh, dobrý večer, nevíte... Teď to tady zase skáče. Zda se neprovádělo CT vyšetření naložené hlavy. Dalo by se odečíst případná fraktura, krvácení z ucha, perforace bubínku. Uh, nevím, že by se to provádělo. Myslím, že se to ne. Že se to neprovádělo. Nevím, jestli by se něco zjistilo. Možná, jo, ale nevím, jestli bude vůle se do toho pustit. Uh, Izuna Wolf, děkuji za donut. Umíte vysvětlit, jak se dá oběsit v leže? No, to právě neumím a moc se mi to nezdá. Myslím si, že bych jako pokud bych na základě těchto těch informací, co k tomu mám, pokud bych se měl přiklonit k nějaký variantě, tak bych spíš řekl právě to nějaký to vnitřní zranění, krvácení, no a že mu, že mu ty kapesníky kolem krku namotali až posmrtně. Tak dále. Podle, podle těch věcí se oběti pohledat, ne, dohledat nepodařilo. Podle věcí obětí se podařilo naj, dohledat tři oběti toho Jana Hůrku a, a ty manžele, jak se jmenovali Krauzovi. Tak manželé Krauzovi a plus třetí oběť. Takže minimálně pět mrtvých po něm zbylo. Ale pravděpodobně výrazně víc. Martin Praus, nechci říkat, nechci nic říkat soudruhu, nevím, kde jste přišel na soudruha, ale potom očkování vypadáte dost strhaně a ta vaše rýmička už a teď mi to tady bylo smazáno moderátorem. Víte vy, kdy já byl očkovaný? No. Zase nějaký takovej ten, a, a, jak, to, jak, jak jim říkají, on se teď nesmí říkat blbost, alternativně smýšlející, ano. Tak, nevíte, zda byla hlava skutečně odpitvána, děkuji. No, nevíme o tom. Mám dojem, že se to tady už probíralo, ale jak dopadlo zkoumání dna... DNA asi u vraždy Otílie Vranské. Zatím to není ke zveřejnění, ne, že bych to věděl. Vím, že, vím, že dopadlo nějak, ale zatím to není ke zveřejnění a já to netuším. Dostal by pilčík trest smrti, kdyby tedy záhadně nezemřel. V té době s takřka 99% pravděpodobností ano, za vícenásobnou vraždu se trestalo smrtí. A neměl tam úplně moc polehčujících okolností. Tak. Ty manželé byli rodiči mi toho dítěte. Manželé Krauzovi nebyli rodiči. A Balejovi to byl otec, dcera a vnučka, ale ne dcera Renaty Balejové. Když se dovoláte na covid linku, tak se možná dovoláte ke mně. No, vy asi budete mít hodně práce v této době a pokud, pokud, se roz, pokud to dopadne, jak myslím, tak to ještě bude veselý. Ale toto není téma zde. To byl dobrý nápad uchovat mozek pro pozdější bádání zahraničními nebo jiný český sériový vrah o to sám požádal. No, no. A nestačilo pro počet obětí spočítat ty boty? No, kdo se nedostanete k přesnému číslu, jo? Jako e, někdo si mohl nést náhradní, že jo? On mu sebral kufr a to přesně neurčíte, no. Je pravda, že tam nějaký různé velikosti. Bohužel dneska už nezjistíme. David Rydlo, děkuju za donate. Atilův hrob, Soutok, křířek Jaroměř. A v hrob je téma, který jsem neskoumal. Myslím si, že je to natolik zoufalé téma, že taky nebude nikdy rozluštěno. Jardo Mlč, vždy, když něco na toto téma řekneš, tak se to vyplní a není to hezké. No já jsem se snažil, já jsem se snažil letos nic neříkat, jenom jsem si intenzivně myslel, že nás do potíží stáhne lidská blbost a bohužel se to zdá se naplňuje. Doktor, e, páteční late night, e, no teď byla a další, další by měla víc na dvo Silvestra, mám pocit, pokud budeme držet ty tři týdny, tak já bych je držel. Říká vám něco pod sklepí pod Márnicí v Kroměřížské psychiatrické léčebně, vchod zabetonován, kanály se dá... Ne, neslyšel jsem, e, neslyšel jsem o tom vůbec. E, dobrý večer, obec Zruč Senec je samostatná, i oběti byly v okolí obce prý zakopávány do masových hrobů, co vím z vyprávění. Děkuju za upřesnění. Ahoj, Jordo, už máš plyn, bahení? Nemám, nikoliv. Pane Mareš, tady v Magdeburgu je archiv. A k čemu? K nějakému tématu? Martin Praus. A Martin Praus tady řeší věci, který já tady řešit nechci, a e, poprosím, e, aby je tady neřešil, případně aby se nedivil, bude-li proti němu zakročeno. E, já tady jsem o, e, vůbec o očkování a o téhle o historii téhleté metody. E, už streamoval v dobách, kdy to vypadalo, že už to bude dobrý a že to zůstane dobrý. A musím říct, že jenom jediný lidi jako vy před několika stylety lety ječeli proti očkování, že kdo se nechá očkovat proti pravým neštovicím, tak se z něj stane kráva. Ne, že teda v přeneseném významu bych s touhle tezí neuměl pracovat, ale obávám se, že tenhle ten proces spíš nastal u těch, kteří to odmítali spíš než ti, kteří to podstoupili. A kdo se dneska bojí černých než to víc. Tak uh, myslet je horší než to říkat, alespoň to tvrdil kolega, něco na tom bude. No, zajímavý. Bude se exhumovat Jan Masaryk, No to nevím, pokud ano, tak by to možná mohlo některé věci vysvětlit. Sebevražda oběšení se dá i v leže na břiše. Sebevražda slovenského vyšetřovatele Milana Lučanského. O tom jsem taky slyšel, že to provází nějaké otazníky. Dětský vrah Kahánek prý taky záhadně zemřel ve vězení. Netuším, nemám tenhle ten případ nastudovaný úplně. Centrální archiv východoněmecké tajné služby. No, Marceli, to já samozřejmě. Archiv východoněmecké tajné služby by mohl být fajn. Ovšem, já jsem si před čtyřmi lety řekl, že se konečně naučím německy a místo toho, vydrželo mi to dva měsíce, začal jsem místo toho psát knížku a. A nějak jsem se, teď už mám mých venku pět a e, Němčina je furt stranou, takže ten archiv úplně bych neuměl vytěžit. E, tak dále. Dobrý večer, kdyby se dalo najít víc informací, hlavně fotok, fotek o tomto případu hlavně ty, které jste nechtěl zveřejňovat. Děkuji Lukáši, doporučím publikaci Převedu vás na onen svět e, spisovatele Emila Hrušky. Tam je i víc fotografií. Tak, e, he, he, nenechte se strhnout jedním odpůrcem, jak zaznělo v jednom z úplně prvních streamů mezi 1440 sledujícími je jeden vůl. E, No, ono, bohužel já mám, já mám pocit, a tím bychom mohli zakončit, že vlivem několika posledních let se bohužel hulváctví a, a blbost přestalo ostrakizovat. A stalo se u některých tak nějak. Nechci říct normou, ale věcí, za kterou se nejenže nestydějí, ale neváhají i veřejně prezentovat. A e, pořád ještě máme naději, že to, co se tady kolem nás děje, e, pořád ještě je tady šance, e, že to spíš vytluče tyhle alternativní, alternativně smýšlející, že prostě zafungují Darwinovi zá, v zákony a tak bych skončil trochu optimisticky. Dámy a pánové, já vám děkuji za veškerou podporu, jako vždycky, za sledování. Přeju vám, užijte si hezký svátky. Já se do nich samozřejmě ještě pokud se nestane nic neblahého v mezeřím předně s jednou reportáží, ale další živé vysílání bude vlastně nakonec svátků a bude to poslední letošní vysílání nedělní. Na rozdíl od toho dnešního už mám několik týdnů rozmyšleno, co to bude, takže se budu těšit příště. Děkuji vám, nenechte si kazit náladu, užijte si svátky a nedejte na blbce. Mějte se hezky a dobrou noc.